Já se jmenuji Veronika Kočelíková a jsem teda studentka ještě tady na univerzitě v Hradci Králové. A my máme za úkol chodit takhle do škol a zkoušet si různé aktivity s dětmi, aby jsme to potom uměli, až budeme učit sami. Tak já vás poprosím, kdybyste se teďka zvedli a udělali tady na koberečku. Jako když to ráno pobírá. Sedněte si, jestli vám to příjemné, aby jsme všichni na sebe viděli. Ano, takže Úplně na krajíček, ano. Dobrý krůček. Úplně na čele. Jsme se všichni vešli. teď vás. Tak, vidíme všichni na sebe. Tak. Krišťuku, možná tady je vedle kubíčka, ještě větší trošku, jo? Tak, dnes ještě posmějte klidně, jo? Tady vlevo. Tak, a já se vás zeptám, co jste teďka s paní učitelkou probírali. Můžete to klidně na mě jednohlasně. Možná se nebo vyvolám takhle ukázat třeba. Roční období. A dokázal by někdo vyjmenovat? Léto, podzim, zima. A ještě jedno. Léto, podzim, zima. Jo. Super. Tak já vás teďka poprosím nejdřív holky, aby si vzali jednu jakoukoliv kartičku. Tak, je tam kartiček jeden dost. A teďka kluci. Máme všichni kartičku? Tak, a nevyměňuj se. Tak, všichni máte kartičku. A oči na mě, oči na mě. Co si myslíte, že s tou kartičkou teďka budeme dělat? Čemu nám teď je? Že budeme hledat jen období k sobě. Takže když budeme mít tu kartičku, tak co s ní uděláš? Že najdu toho, který mám taky s Jarem. Ano, bude to hodně podobné, ale máš víceméně pravdu. Já tady mám. Děti, udělejte trošku větší prostor. Tak, aby to na to všichni viděli. A mám takhle nachystané čtyři papíry s názvy ročních období. Ano? Tak. Tak, budeme takhle, jo. A já začnu, mám teda taky kartičku a vždycky ukážete ostatním, co máte na kartičce a řeknete celou větou, k jakému ročnímu období byste tu kartičku přiřadili a proč, jo? Tak já začnu, aby jsme si to nejdřív ukázali. Tak, já tady mám takový mrak, co fouká, takže si myslím, že to bude podzim, protože na podzim fouká hodně vítr. Tak, a půjdeme do kruhu, jo? Tak, můžeš. Ukaž, co máš na kartičce. Já mám vajíčko a myslím si to, že to je Kiaru. Kiaru. A proč je to Kiaru? Ví někdo, proč na jaře vajíčko? Protože tam jsou velikonoce. Velikonoce, tak, super. Můžeš to dát na tu jaru. Další. Já mám růžačné a myslím, že to patří k zimě. A dokázal by ještě někdo říct nějaký zimní sport? Verku? Jeden sport stačí. Takže jízda na snowboardu. Dobře. Kde dál? Ukáž, co máš? Já mám zmrzku a myslím, že to patří k letu. Já mám takový vozík s kytkama, ale myslím si, že to je Kiaru. A jak se tomu říká tady tomu vozíku? Ukážeš to ostatní? Kolečko, tak. Protože na jaře se dělá co? Tady s tím Zahrabávají si sázejí. Sázejí z kytičky. Tak, další. Já mám plak. Aha. A myslím si, že to patří tady k Létu. A proč k létu? Protože se v létě koupeme. A jaké oblečení byste dali třeba k zimě? Nějakou věc oblečení? Bundu.
bundu. Výborně. Tak, dál. Já mám hlavu a myslím si, že to patří k léku. K léke. Protože je takový osvěžující a schladí nás. Tak, další. Já mám... Ukaž kartičku ještě, všem, jak to vidím. Já mám blazer a myslím, že to je k léku. Já mám listy na takové obrubka. Taky. Listy a myslím si, že to patří k podzimu. A proč si myslíš, že to je podzim? Protože v podzimu fouká vítr a z těch stromů padají listy. Tak, a ty listy nejsou úplně zelené, že? Jaké ty listy jsou? Oranžové, takže se zbarvují, že? Na podzim. A i červené. Ano, tak jo. Tak dál, můžeme, kdo má další kartičku? Tak sedněte si má list, aha. Tam má barevný. Běžte dozadu. Na kraj, pojďte na kraj koberce. Tak. Chceš fotítku? Tak, ty jsi říkal, že má barevné listy. To nebudou listy, ale co spíš na tom je, na tom stromě? Kdo měl tu kartičku? Kvítí. Kvítí. Takže co se děje na jaře s tím stromem? Že roste. A co si myslíte? Že by tohle bylo za strom? Jaký strom by tohle mohl být, když má takové růžové květy? Jabloň? Mohla by. A ještě třeba? Okrasná třešeň. Třešeň. My máme na vzhledu takovou velkou třešeň a přesně takhle to vypadá na začátku. Tak, další kartičku poprosím. Já mám iglu a myslím si, že to patří k země, protože v zimě je sníh a vysypou se písek. Tak, a krásně si to řekla celou větou, za to ti moc děkuju. Tak, další kartičku. Já mám tam, kde lidi kempují. A jak to tomu říká, tomu v čem kempují? Kemp. To obydlí? Nebo ten stán, tak, ano. A k jakému ročnímu období bys to přiřadil? K létu. A proč? Protože já si myslím, že na jaře hodně prší a že ještě na jaře má. A jezdíte někdo na tábory letní, nebo prostě už někdy nebyl? Tak, vidím, že jste byli a tam spíte ve stanu, že? Tak, další tak a už, ať posloucháme ještě, další kartičku má. Já mám s jatkama a myslím si, že to je podzimu, protože se jatka sklízí. Ano, správně. Tak, teď trošku, tak další. Já mám palčáky. Já si myslím, že to patří na zimu, protože je to teplý. Protože ty palčáky jsou teplé, když venku sněží. Já mám špíčka, myslím, že to patří k léke, protože je sníh, ta píšek. Třeba po moři, že? Tak. Já mám houby a myslím si, že to patří na podzim, protože na podzim hodně rostou. No, rostou. Já mám stromeček a myslím si, že A jaký stromeček máš? Chceš nám ho? vánoční stromeček a myslím si, že to patří k zimě, protože to je takový jako vánoční. Vánoční. A víte někdo, kdy jsou Vánoce? V jakém měsíci? Řekni to nás. Takže si to řekla. Někdo ještě jiný? Prosinci, správně. Tak, a poslední ty kartičky tady. Já mám tady pomásku a myslím, že to patří k jaru. A z jakého důvodu? Protože oni jsou velikonce. Tak, ano, jsou Velikonoce. Tak, holky. Já mám opalovací krém a myslím, že to patří k létu.
To je, protože hodně pálí sluníčko, tak abychom se tam nespáli. A poslední tady 5 ještě. Tyhle děti, jak jdou do školy a myslím si, že to bude asi diálu. Správně si vyčetla, že jdou děti do školy, ale tady jsem, máš pravdu, že na jaře, ale co si myslíte, kdy se chodí do školy? Začínáš. Zvídavý. Kdy začíná školní rok? Takhle jsem to myslela. V září. A září je jaké roční období? Září? Ne, už není na podzim. Ale na jaře by taky mohli jít do školy. A tam je vidět, že je to den otevřený výhledů. Taky by to mohl být den otevřený dveří. Tak, David, ukáž, co máš za kartičku. Ukaži. Já mám dráha a myslím si, že to patří k podzimu, protože hodně fouká a může létat. Tak, a můžu ještě draka. V létě by tak. Jaro nebo léto, je to takový konec jara nebo začátek léta. A poslední 2. Já mám zimní strop, který je snížený a myslím, že ho patří. Protože nemá listí. Tak a poslední. Já mám táčku, já myslím si, že to patří k jaru. A co ještě tam jsou kromě těch ptáčků? Když se na to podíváme, tak tam je. Co je tady toto? Hnízdo. Hnízdo. Takže víme, že na jaře se rodí mláďátka. Tak, já vám děkuju. Tak. A ještě mě poslouchejte a poslední věc, kterou vás poprosím, abyste si každý stoupli k ročním období, které máte nejradši. Jenom si tam stoupněte. A nemusíte stát na tom papíru, stačí jenom k tomu, ano? Tak, a dobrý. Nemusíte se tlačit, já vidím, kde stojíte. Tak. Takže většina má ráda léto, vidíš. Tak já vám děkuji. Tak já vám děkuji, ano?